Dneska tu máme další nálož menších módů. OK, dneska si ukážeme několik menších módů. Základem je po každý mod Cyber Engine Tweaks, ten už ani nebudu ukazovat, jak se instaluje. Prostě všechno, co stáhnete, skopírujete do základní složky se hrou, tím máte hotovo. Tohle je základ, tohle musí být skoro pro každý mod, ale instalaci už tady ukazovat nebudu, protože je strašně jednoduchá. První mod, který si dneska ukážem, bude Fast Travel From Anywhere. Je to mod, který vám umožní fakt cestovat kamkoliv si budete přát. Nefunguje bohužel úplně dobře, instalace je jednoduchá, vy složku mod, kterou stáhnete, tak dáte do složky bin x64 plugins a Cyber Engine Tweaks, tam dáte tu složku mod, pokud tam už nemáte, a v té složce mod je právě ten mod. Funguje to fakt zajímavě, při prvním Fast Travel Pointu se mě tak nějak napůl rozbilo auto, při druhém Fast Travel Pointu jsem skončil přímo v budově, v textuře, auto bylo úplně na maděru. V dalším pokusu jsem skončil pod texturou, ale nějak jsem se potom objevil na tom správném místě. Další pokus byl, skončil jsem nejdřív ve vodě a potom pod texturou. Pak jsem skončil cestovat k rozparovači a objevil jsem se přímo u něj v takové kabince a vůbec jako nešlo za pultem a vůbec nešlo odejít, což jako na prd. Pak jsem to zkoušel na pár dalších místech a občas to fungovalo, občas ne. Je to fakt experimentování, pokud se vám prostě nechce dojíždět k tomu Fast Travel Pointu na mapě, tak můžete použít tady to, ale nefunguje to úplně tak, jak bych čekal. Stalo se vám někdy, že nějaká třeba fialová zbraň je lepší než vaše legendární? Tak s tady tím módem nebudete mít žádný problém, protože veškerý váš loot, který vy najdete a který máte v inventáři, se přemění na legendární. Váš inventář bude vypadat naprosto krásně, funguje to opravdu dobře, opravdu všechny itemy, které jsem našel, které mám u sebe ve skrýši, tak opravdu jsou legendární. Za mě super, vy stáhnete složku Archive, PC a Patch a v té složce Patch bude ten mod a vy tu celou složku Patch skopírujete do adresáře se hrou, do složky Archive a PC a máte hotovo. K tady tomu vůbec nepotřebujete Cyber Engine Tweaks. Další mod, který si ukážeme, je naprosto jednoduchý, i když není moc vidět, tak je více krve. Zkrátka z nepřátel bude stříkat víc krev. To, co stáhneme, tak skopírujeme, přetáhneme do složky Archive, PC a mod. Když jdeme do hry, tak vidíte, že opravdu buď to je jenom můj pocit, nebo opravdu z těch nepřátel stříká víc krev. Asi posuďte sami, jak to vypadá. A za mě mod fakt malinký. Pro někoho může být ta hra málo krvavá a tady to by to mohlo zlepšit. Ale jak říkám, nejsem si jistý, jestli to funguje. Ale když jsem to porovnával, tak tam nějaký rozdíl je. Pokud se ti tohle video líbí, tak budu moc rád, když tam hodíš like nebo odběr. Rozhodně očekávejte další videa a nejenom ze Cyberpunku. Těm, co dali odběr nebo like, díky moc. Další mod je Enhanced Weather V2. Tenhle ten mod dělá to, že to zvýší počet vlastně počasí, které se ve hře můžou ukazovat. Může se střídat opravdu během chvilky déšť, může se střídat prostě sluníčko, zataženo. Opravdu je tam víc variant. Na té stránce píšou, ze 17 variant je tam 59 variant, jak se může chovat to počasí. Zkoušel jsem to asi půl hodiny a opravdu se to měnilo podle mě rychlejc a dynamičtějc. Tady ten mod je z tady těch mých, který dneska ukazuju, asi takovej nejhorší. Jestli chcete, můžete vyzkoušet, jestli ne, tak téměř o nic nepřijdete. Dalším modem si zvýšíme ten maximální level z 50 na až 300. Budeme k tomu potřebovat 3 mody, Cyber Engine Tweaks, lehká instalace, Native Settings UI, ten nainstalujeme do bin x64 plugins, Cyber Engine Tweaks a mods. A potom ten samotný mod, který nám zvýší ten level, ten dáme do stejné složky jako ten Native Settings UI, to znamená bin x64 plugins, Cyber Engine Tweaks a mods. A pokud půjdeme do hry, dáme Escape a dáme mods,
tak tam máme tři slidery, jeden je na level cap, pak je na nějaký atributy. Těch atributů jsem si vůbec nevšímal, mě zajímal jenom ten level cap. Ale vy se tady můžete nastavit prostě v těch atributech, kolik budete chtít atribut pointů na začátku hry a kolik maximálně jich budete chtít. Ale jak říkám, já jsem se orientoval jenom na to zvýšení levelu. Nastavil jsem tady 300, potom musíte reloadnout hru. Když půjdeme do statistik, tak tam vidíme, že máme 50. level a máme 0 expů. Pak jsem udělal nějaký zločin a opravdu mi tam naskočili expy, takže můžete pokračovat nad 50. level a samozřejmě za každý level budete dostávat prostě další perky. Je to super, tady ten moc si tam fakt nechám. Opravdu já bych si fakt přál, aby ta hra měla zvýšený level. Třeba se toho dočkáme v nějaký expanzi nebo v nějakým DLCčku, ale zatím to jde takhle vyřešit, za mě naprosto skvělý mod. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno. Dejte rozhodně vědět do komentářů, jaký mod třeba použijete, jaký se vám nejvíc líbil. Děkuju moc krát všem členům za jejich neuvěřitelnou podporu. Tady se můžete podívat na další videa. A čus.